Ahoj Tomáci, zdraví vás Sne a vítám vás u 10. dílu ze série Gothic 3. Já jsem se momentálně přesunul sem do hlavního, nebo alespoň toho největšího města rebelů. Nevím, jestli to je město, protože tady mají nějakou síťku proti komárům. Ale jsem sem přišel ze dvou hlavních důvodů. Jedním z nich je, že tady chci splnit úkol, který mi tady dali. Momentálně mi teda dali jenom jeden úkol. A to je právě tenhle ten, že Okara potřebuje víc lidí. No a co jsem se tak koukal, tak je tady asi 7 lidí, který můžu do tohoto města přivíst. A je to celkem rozlezlý, takže bude hodně střihu, abyste se tak tolik nenudili. No a druhý důvod, proč sem jdu, tak to je ten, že konečně už mám dostatečnou reputaci na to, abych si mohl pořídit lepší zbroj, protože ruku na srdce, momentálně mám na sobě kus hadru. Sice to píšou, že to je kožená zbroj, ale jako kus hadru se to tváří. Takže, nesekej se hro. A já si dokoupit teda nějakou tu rebelskou zbroj. Určitě to nebude ta nejlepší, ta paladinská, protože na tu fakt ještě nemám reputaci a už vůbec na zlaťáky. Ale můžu si pořídit snad už konečně tu těžkou zbroj rebela, která, jak tak koukám, disponuje solidní, kvalitní, ale taky dobrým vzhledem. No a na tom obrázku nevím, je to takový dost mázlý, ale dává mi hodně dobrý ochrany proti střelám, nárazům i čepelím. A nestojí ani tak tolik oproti té zbroji paladina. Navíc na tu zbroj paladina potřebuju ještě dalších 20 reputací, což se mi fakt teďka nechce dělat. Takže si koupím tady tu těžkou zbroj za 54 tisíc, proč ne, viď? A mohl bych prodat nějaký kraveny, abych tolik neutrácel toho z těch zlaťáků, protože se můžou ještě časem někdy hodit třeba na šípy, protože střílím jako divej a prostě proto. Takže já to tady tak rychle v rychlosti naházím, aby to nebylo až tak dlouhavý a nudný, i když to možná už je. Koukám, co tady za kšunty vynosím. Taky nechci. Ty svitky bych mohl prodat, ale je to celkem cenina, takže to si ještě nechám. Štíty, rozhodně tady ty šmejry, ty dřevěný různý, ty nepotřebuju. Kdybych se náhodou chtěl naučit se štítem, tak si asi nechám tenhle ten, pro jistotu, kdyby náhodou, to je ten nejlepší, co mám. A od každého si nechám jedno. No, tak to jsem si měl nechat tohle. Nic, vyrovnáme to ve zlatě a rovno si to koupím. A obchodovat. Ještě mi zbylo 8600 zlatých. No, lepší než nic a ukaž, můžu to nosit. Jak v tom budu vypadat? Jako každý druhý rebel. Jako ty v tom vypadám, že jo? Fešák. Hlavně když mám tu helmu s kozíma rohama. A nic, jdeme teda, ale zapomenutá truhla. Škoda, že ji nemůžu vybrakovat. Tak jo, jdeme teda vyzkoušet tu novou zbroj v akci. Teda já se pokusím, aby mě nenapadly nějaký těžký příšery, abych tady hned neumíral. A já bych vám ještě mohl říct, co se tady změnilo, protože za kamerou jsem trošičku hrál. A ty pozorní z vás si určitě všimli, že mám tak trochu jiný meč. No, tohle to není přímo meč, je to nějaký, co to je, kord se to jmenuje. Kord, našel jsem tam nějaký truhle, má to úplně stejné poškození jako ten můj minulý meč, s jedním malinkým rozdílem dává mi plus 5 výdrže. Takže to je menší jako je bonus a potom jsem se ještě naučil, tady to není, naučil jsem se schopnost vlčí výdrž, čímž potom můžu běhat o něco víc a rychleji. A myslím, že jsem se ještě naučil lov skřetů, což asi zrovna teďka moc nevyužiju, ale do budoucna se to určitě bude hodit při osvobozování různých měst. A první... Teď jsem opět zapomněl, co jsem chtěl říct. Jo, že se chci podívat na ty úkoly. Tak, prvního člověka, jak už jsem říkal na začátku videa, ne, vlastně neříkal, že první člověk se jmenuje Rufus Randall, nevím, byl někde tady u toho ohýnku a s ním jsem měl úkol vyzabít tady dolní červy, tam v
no, to je za stromem, to není moc vidět, je takovej důl, je tam spousta zlata, železný rudy, síry, blá. Toho člověka už jsem tam poslal a už momentálně je v okře, takže prvního máme na seznamu. To jsem dělal bohužel za kameru, takže vám to nemůžu ukázat. Ale další člověk, který je na seznamu, tak myslím, že je někde směrem... kde vůbec byl ten týpek? Tam, myslím, že u toho obrovského bílého stromu, že byl. No, ten strom zrovna není vidět, ale má takovou hodně specifickou kůru. Nebo kůru, spíš kmen. On tam tu kůru ani moc nemá, takový dost zdrápaný, nevím, jak to přesně popsat, ono to bude lepší, když to uvidíte. Jo, tady je. Tady je ten obrovský strom, celý jako nějaký bez kůry, divnej. Jo, a tady máme toho člověka, to jsem chtěl vlastně hledat. Owen, nazdar Owené. Kořelky? Proč by ne? Mám tady spoustu kořelky, tady máš kořelku. Tak se pořádně nachlastej, protože aby to s tebou o tom neseklo, co ti chci říct. I'm a homeless miner. I lost everything that was... I'm waiting for an orc patrol to... kamaráde, mám lepší nápad. I have a better idea than... Yeah? Join the rebel. Okara? Yeah, but I always thought it was blocked. Ten důl... Nevím, který ty myslíš, ale už je v provozu. Okara's... What am I doing sitting here? I'll give you this healing potion. A dokonce jsem získal i reputaci u rebelů. Což je celkem super, protože... A za chvilku budu mít na tu paladinskou zbroj. Alespoň reputaci, takže ještě potom budu si muset nějak vydělat. No nic, jdeme teda za dalším týpkem, který se nachází... Někde tady v těch lesích. Nevím, jdeme za ním. Tady to vypadá jak nějakým Zombielandu, to je strašně moc hřbitov tady, kouřový efekty a mám tady Rakuse. Takže by se jmenoval Rakus, že bych si špatně zapamatoval jméno. No s mojí pamětí je to určitě možný, ale obávám se jeho zdravého rozumu, protože má tady svatyni Beliara, ale má na sobě roucho ohnivých mágů, takže to mě docela mate. Jdu si s ním popovídat a uvidíme, co nám hezkýho řekne. Ale ticho, kámo. Ticho. Nemáš být takový magor a nemáš bydlet tady. Let's put it this way. Really? Yes, and I'm afraid I run. And now I'm trapped. You're a former fire mage? Yes, I used to be. Just like the others of my rank. But without our rune magic, I must take an important decision. I have assimilated the dark. I wanted to learn to and I have almost achieved my... What? I allowed myself to become involved with the... I am now a prisoner. If I attempt to leave this cave... The rebel. The royalists need me, you say. At the moment, I cannot. Takže Rakus je celkem takový podivín. Pokoušel se naučit magii prastarých a jak si se zaplet s Beliárem a pokoušel se oživit mrtvé. Co mi teďka tady tvrdí je, že pokud se pokusí opustit jeskyni, tak ho nemrtví se ho pokusí zastavit. Tak nějak mi to bylo řečeno a já popravdě nevím, jestli mu můžu věřit. No takovým podivínům bych popravdě moc nevěřil, ale vzhledem k tomu, že má tady hřbitov před vchodem, tak na to možná špetka pravdy bude. Takže já si tu hru pokusím uložit. Ne, hru si uložím. A pokusím se mu jemu zachránit zadnici. Dostanu tě odsud. Takže kamaráde. Vem si ty nejlepší boty, co máš. A utíkej. Oh shit, už jsem slyšel nějaký meče. Ty vole. Oh yeah.
Kamaráde, zdrhej. Zdrhej, protože máme tady spoustu nemrtvých. Hlavně ty zombíci, ty mi jsou docela... Ještě, že to mám uložený, protože s těma kostlivcema tady... Ještě, že mám to brnění tady. Ne, hoši, dejte mi pokoj. A já přemýšlím o tom, že bych to tady tak nějak trošičku urychlil, protože ty boje přece jenom, já nevím, nedokážu se přímo soustředit na ty brdě, jak mě hezky odletěla lepka. Probuzená zombie. Tak to máš ty šmejre, tě ustřelím hlavu. Jsem říkal, že to je jako v Zombielandu. Nebo jak se to říká, jak se jmenuje ta hra, kde strašně rychle mlátíte zombíci. Dokonce teďka myslím, že vyšla nějaká nová beta hry se zombíkama, vypadá to jako lolko. A je to i nějaká multiplayerovka. Ale to úplně odbíhá od tématu. Momentálně jsem na Gotikovi a zabíjí mi tady Rofuse. Dírohá je. Jaký hnusáci kostlivci. Bohužel na ně nemůže použít svoji taktiku s lukem, takže to budu muset vzít nějak takhle. Ještě jsem vykryl ten tvůj útok, ty hnusáku, ale... Mám sice lepší brnění, ale stále... stále mi to dělá problémy. Trošku... Tak já si rychle doplním životy. Ne, nezabíjej mě. No to je chuligán. To je chuligán. A dva na jednoho. Tak jo, tak já to tebe... Ne. Hezky přede mnou, žádný za mě. Nebudete chodit za mnou. Tak a ještě poslední tady kostlivec, doufám, že je už je poslední. Já sice se přiznám, že můj boj s mečem stojí za starou bačkoru, ale snažím se to udělat tak, abych tady moc neumíral. Tak, tam vidím tvoji hlavu, kamaráde, ta už ti nebude moc platná. Ale zapomněl jsem na Rufuse, doufám, že tam ještě žije. Chlapec jeden. A tady se spousta mečů, dřevěných štítů. To se ještě vezmu. Hele, on vyřídil. Šikovnej. Tak Rakus, ne Rufus. Já se to furt pletu s tím farmářem. Mám se, že ten... Že jsem si čet jméno Rufus, což mám zpět s tím farmářem tady u Montary. A on je to Rakus. No jo, kdyby programátoři hry dávali jim jiný jména, líp by se to pamatovalo. Tak kamaráde, jsme venku ze skyně. No jasný. Budu muset zabít nemrtvý. Tak jo. Tak hele, proč nejdeš ty okary? To mám ještě zabít ty nemrtvý nebo co? To si děláš ze mě srandu, ne? Jej, tak si tady dáme opečení masíčkou. A já si to uložím a ještě se tam skočím podívat, vyřídím je. Tak co nás tady ještě čeká za nepřátelé? Jak říkal Mitch, že si tady povolal nějaký hnusák ještě, tak to jsem teda zvědavý, co nás tady ještě čeká. Jeden zombík, druhý zombík. To je všechno? Víc ne? Jej, už jde po mně. Hnusák jenom ušklivý. Doufám, že budeš hořet, protože... Kostlici asi moc hořet nebudou. Na tobě ale očividně ještě trocha masa. Teda, jestli se tomu ještě maso dá říkat. A, ale už hoříš. Katě hezky pošlu zpátky do pekel. To je, choď rovně, ať tě můžu trefit. Tak doufám, že poslední šíp to spraví a budeš odpočívat v pokoji. Aha, tak nic. Pojď poslední šíp, šup. Hej, co to je s tebou? No proto, už jsem si myslel. Mě chtěl umlátit palicí, vážně, mám v sobě plátěný brnění a on mě chce umlátit palicí. Jaká to logika? Nevadí, zbývá nám tady poslední zombík. Zatím kouká jako péro z gauče. Já ti takhle zasadím trošku ohnivýho šípu do hrudi, aby se s nám trošku zahřál, protože přece jenom teď v té jeskyni bude trošku chladno a vlhko. Tak aby ti nebylo zase tak ošklivo. Jej, ještě poslední šíp mu budu muset dát. Se mi nechce. No, co se dá dělat? Můžu sice seknout mečem, ale nebudu riskovat, že je tady nějak pokoušen nebo něco takového.
Questy, úkol je splněný. A teď už teda jenom zbývá to oznámit našemu ohnivému mageovi, který se jmenuje Rofus je ten farmář, kterým jsem pomohl do Okary. Rakus se jmenuje. Já jsem si zase tohle splet, to je jedno. Rokus nebo Rofus, to je hodně podobný. Nicméně jim nemrtví jsou mrtví. Tak, nemrtví jsou mrtví a ty mi dej ten kalich a mazej zpátky do Okary. Super, takže tohle to jsme splnili. Máme dalšího človíčka naverbovaného pro Okaru. A nám už zbývají poslední tři, tuším. Dva jsou hned vedle sebe, to jsou takový lovci, pro který jsem plnil úkoly, ale o nich až za malou chviličku. Tamhle v dálce už jsou vidět takové zříceniny malého hradu, to ukážu, kde se nacházejí dva lovci, pro který jsem za kamerou plnil dva úkoly. A jeden z úkolů byl zabít dva nebo tři smrťáky, dokonce tady jsou vidět ještě jejich mrtvoly. A další úkol byl zabít pár divočáků, nic těžkýho. A já momentálně potřebuju ty dva naverbovat pro Okaru. Doufám, že to už nebude žádný takový problém. Tady vidím spoustu mrtvých mrchožroutů. Ty potvory se mě snažili zabít a zbaštit. Jo. Tady máme teďka... OK. Úkol splněný. To jsem tady čekal o malinko větší odpor, ale už tam pádí ťapé, nevím, jak to jinak nazvat. A rebele v Okře potřebují další lidi. Hele, čekal jsem to v malinko složitější, ale bez velkých keců už tam oba dva pochodují. Tak a teď nám teda zbývá poslední človíček, myslím, že se jmenuje Kent. A mám takový dojem, že někde tady poblíž zahrabaný v takový jedný noře. Není to přímo nora, je to taková jeskyně, ale já teďka nevím, kde se přesně ta jeho skrýš nachází. Mělo by to být někde dost nenápadný. He, pšt, pšt. Viděl jsem tu jelena, ale on už někam odběh. Jsem ho asi vyděsil. Hele, záludný smrťák, to patří, myslím, že pod nějaký úkol, tak já si to rovnou zabiju, ať potom se nemusím tady k němu vracet. Ježíš, smrťáci, dejte mi pokoj. Já vás tak nemám rád. Vy jste hnusný a ještě k tomu nepříjemně těžcí, když mě pokoušete. Ale já se tady budu muset trošku vzít s kopcem. A mě potom ten mrchožrout. A mrchožrout, ten taky mrchožrout, ale tady ten... Hele, smrťák už mě nechce zabít. Ale já jeho jo. Chuligán jeden vešklivej. OK, budu muset se trošku vzdálit, protože je to takový dost napitel moje pozice, takhle z kopce. Ale nazdar, Kente! Já jsem ti vyděsil! Já? To ty smrťáci! No, já jsem si jich vážně nevšiml, ty vole, jeden zrovna mě kousnul. Jo, jasný. Určitě. Že Ken si myslí, že jsem ty smrťáky neviděl. Jo, a já si kvůli němu teďka budu muset dát lektvar na vylečení chorob. Šup, vypij to. Vím, že to je hnusná medicína. Ale pomůže ti to. Kam zase lezeš? Do ty své jeskyně, jo? Ty chuligáne jeden. Si nezvykej tohleto, já se tobě nebudu tady odvádět špinavou práci a ještě k tomu mizerně placenou. 100 zlatých je sice hezký, ale je to málo. A tady vidím nějakýho záhodného smrťáka, protože to už je poslední. Protože ten quest začíná vlastně na nervy.
Nejenom, že dostanu za to málo zaplaceno, ale navíc můžu umřít. Juj, potřebuju trošku náskok. Natáhnu tětivu a je dole. No, alespoň jsem dostal status klovů. Ale co tam děláš ty jeskyně, koukej vylíst. Nazdar. Rebelové potřebují lidi, takže šup. Jo, ty smrťáci jsou mrtví už. 100 zlatých? Vážně? Ještě na tom prodělám. Tady máš 300 zlatých a táhni. Mohl jsem ti se slíknout z kůže, jo? To je taky pravda, ale 100 zlatých mě opravdu nevytrhne. Navíc mám takový tušení, že ještě dostanu za to zaplaceno. No nic, přesunu se do okry, protože prší a já nechci, aby moje zbroj tady nějak zrezla. Vím, že zreznout nemůže, ale chci ten komentář tak trošičku oživit. Fajn, takže přesun do okry. Rychle se schovat! Tak, a teď kdo mi ten úkol zadal? Myslím, že to byl kovář. Ale kde ho najdu? Někde? Jo, tady. Kde najdu kováře, že? Když mluvíme o těch lidech. Tam venku už nikdo není. OK, ještě něco potřebuješ? Železnou rudu? Nějaký u sebe mám. 2000? Tak proč ne? Celkem slušná odměna. Tak, já se kouknu, jak dlouho natáčím. No, koukám, že už hodně dlouho, ale když to sestříhám, tak to až tak velký dlouhý díl nebude. Takže, já bych se ještě možná vydal tady do Gothy, kde bych se pokusil možná vyřídit pár nepřátel, nevím jestli toho hlavního démona, to asi ještě ne, ale vyčistil bych si cestu a nejblíž to vypadá z Faringu, že? A ve Faringu už všechny úkoly mám. Jo, Gotha osvobodit Gothu, jasný, ve Faringu. Přinést 3 rostlinky královského šťovíku, to jsem ještě nedal. Fakt ne jo, ty jo, no to hned napravím. A vydám se do Faringu, odevzdat tomu skřetovi, pravděpodobně podle jeho jména, ty 3 šťovíky. Doufám, že je mám teda v inventáři, ale za to, že jo, protože za kamerou jsem jich hodně sebral. Víc než dost, protože jsem tady bloudil po okolí. Zabíjel jsem všechny možné obludy, dokonce jsem narazil nějaký obrovský monstra, který se skutečně nazývali příšery. A vypadalo to jako nějaký Tyrannosaurus Rex. Ne, fakt bez randy. Když přijde takovýhle NPCčka tady fakt najdeme. A já jsem na to chvilku koukal a s otevřenou pusou a díval jsem se, co tady je všechno za obludy. Dokonce nějaký krokodýl jsem našel. No nic, jdu si pokecat s tím rozhovem. A s rozhovem nechci, čekej. Já jsem chtěl s tím, co chce ty kytičky. Kytičky chce určitě nějaký alchymista. A jediný, kdo tady vypadá nějaký alchymista, je tady ten, co máchá tady měchačkou. Tady máš ty rostlinky. Půjdeš se mnou obchodovat a co máš dobrýho? Jo. Ale lektvar pro lovce, to je docela zajímavý. Jo, máš tady spoustu těch návodů na přípravu všelijakých lektvarů, potionů, léčitelských, blinkářských kravin. Ale momentálně o nic nemám zájem, protože všechno se potom podívám za kamerou. Abych teďka tady moc nezdržoval a já se vydávám do Gothy. Bohužel, že tam nemám k ní teleport, ale nejblíž je to opravdu z toho Faringu pravděpodobně. Nejrychlejší by to bylo asi skočit, jo, ale nepředpokládám to, že bych to přežil. Takže, protože to je celkem dlouhá cesta. Na to, abych to tady okecával, což momentálně na to asi nemám, takže mě začíná trošku bolet v krku. Tak to tady střihnu a uvidíme se o Gothy.
Super, a momentálně jsme teda tady u tohohle rádoby majáků, který stráží vchod do Gothy. A já tady chci někde najít toho svýho kamaráda, Gorna. Ale koukám, že tu není ani veli. Ale Gorn je tady. Zabijeme toho démona. Kdo chce žít věčně? Přesně tak. Znáš cestu? Já taky znám cestu. Ale taky jdeme lovit démony s Gornem. Pojď, kamaráde. Doufám, že tam hned jen tak neumřeš. Já si to pro jistotu ještě uložím, protože přece jenom je to takový dosti... dosti náročný podle mě, protože ten démon se jen tak asi nedá. Tak a vyrážíme s Gornem do Gothy, kde už snad zabijeme toho nějakýho démona. Teda nevím, toho démona jsem moc zabít nechtěl, spíš si vyčistit alespoň trošičku cestu. Takže uvidíme, jak nám to vůbec půjde. Doufám, že Gorn si bude brát kostlivce a já se vezmu na tady zombíky. Ale tady máš jednoho zombíka, ty blbe, kam lezeš? Nejdřív vyřídíme to tady a nalez úplně dopředu. Ježíš, ty se pereš jako holka. Tak, vyzkoušíme ten svůj meč. Hele, tady máme kostlivce. Co zatáháváš sekeru, už tady máme kostlivce. Hezky, Gorne, zatím mám tady hezky. Tak, zase mu usekneme hlavu. To někam odletilo. A jej, kam zase běžíš, chuligáne? No nic, zkusíme se tady podívat tady do tohohle. Tohle, jej, ty brďo, už dokonce démon. To jsem nechtěl zrovna. Jej, tak to nevím, jestli vyřídíme teda. Že bych dneska už zabil démona. No neměl jsem to zrovna v plánu, jo, ale tak proč ne, když už se nám tak hezky nabízí. Jej, ten kostlivec tady mi dělá své starosti. Ale tak to je zombie tam taky. Nej, tak se mi moc nepovedlo, sakra. Blbej kostlivec, kdyby tady nebyly ty kostlivci, je to vodost jednodušší. Zombie mi někam utíká, tak to není vůbec hezký. Tak, hlava uletěla. Tělo je někde kdesi v dáli a já potřebuji rychle doplnit. Rychle doplnit a pomoct tomu Gornovi, protože ten se tam pere s tím obrovským démonem. A nežer furt, budeš tlustej. A nit, zbraně a běžíme. Rychle za Gornem. Ten zombík mi tady někam utek. Já jsem mě asi bál. Ježíš, další kostlivcí. Ne. To se mi ale vůbec nelíbí. Navíc jsou dva. Takže, taktika spočívá v tom, že ty kostlivce budu vyřezovat buď to po jednom, anebo je odvedu za skřetama. Skřeti by mi určitě pomohly. Přece jenom skřeti, jaký nemají rádi moc kostlivce, že jo? I když je sice možná povolila Xardas nebo skřetí šamani. Tak či tak to byla černá magie, která je volala a já bych rád se tady těch šmejdů co nejrychleji zbavil. Kostlivec mrtvej, tak pozbírám ty kraviny. Slyším vlky a kostlivci mám za zadkem. To jsem si vždycky přál být pod takovým nátlakem. Fajn, Gorne. Jdu ti pomoct s dalšíma kostlivcama a nebo zombíkama, to už je jedno. Hlavně neumři. Ale už jich tam moc není. No, moc. Furt je to 2v2. Takový nevyrovnaný, ale... vezmu se tady tohle zombíka. A dokonce jde na mě nějaký kostlivcí, takže... Toho kostlivce nechci. Ten má štít a to je proti mně takový dost napitel. Ne! Ne, ten zombík zase! Ty kostlivče hnusnej, já ti tady uříznu a nevím, co všechno tady máš v těle, ale prostě tady seřežu nahromadu. Udělám si z tady kůlničku na dříví. Pojď tam šípy zbytečně. Zombíku! Vrať se, ty srabe! Kde jsi? Pojď sem! Neschovávaj se za démona! Kde jsi? Tak si vezmu nějakého jiného tvého kamaráda. To už je jedno. Vyřídím vás tady všechny. Jsem naštvaný. Ježíš, teď mu to ustřelilo ucho, který ani nemá.
Myslím si, že do hrudi, to má větší. Tak, kostlivec, toho nechci. Ježíš, kostlivec a dva zombíci. Bože. Gorne, žiješ ještě vůbec? Gorne. A máme tady zombíka a démona. Tak bych toho démona... Ježišmarja, on ten blb, Gorn, musí toho démona tlačit dál a dál do města, čímž na sebe natahuje další zombíky a kostlivce. Tve, já nevím, až ho potkám, tak ho asi mu urvu hlavu. Stejně jako tomuhle kostlivci, co mě tady chce zabít. Veď ty chuligáne jeden, průhlednej. No, pojď. To je úplně jedno, že máš štít, protože já tě tady stejně seřežu jako malýho. Pojď. To máš. Pořádně tě tady uříznu jako hlavu. Sice nechtěně, to je takový dosti morbidní, ale... Co se dá dělat? Ten kostlivec mě napadnul první. Tak, kolik tam máš ještě nepřátel, Gorne? Ježiš, ten démon jde po mně! Ne, tak to ne, to ne. To jsme si nevyřídili. Je to zabít? Ale šlo by to. Šlo by to zabít, takže zkusíme ohnivý šipy. Ty možná zapálej tohohle hnusnýho démona. No, ale moc mu to neobírá, takže musíme trošku změnit taktiku. Půjdu si na pomoc tady ke skřetům. Přece jenom ty skřeti tady hlídej toho mocného démona. No, tak to doufám, jestli ji zastavíš, kamaráde. Ty vole, skřet na zemi a démon ho tady pěkně likviduje. Hoši, potřebuji helpnout. Tady s démonem. Má pěkně svítící meč. Co s tím uděláte? Ježíš, Maria, tady hřeží do těch skřetů, to jsem zrovna nechtěl. Pojď, démone. Juhu, démon je mrtvej. Co jsme to z něho sebrali? Jaký kraviny? Úkol najít pro svátný prsten. No to prdím. Potřebuji zachránit Gorna. To je pro mě přednější než nějaký démon z Gothy. Gorne. Ježíš Maria, ten zombie tě tady likviduje. Tak to ne, hele. Zombíka vyřídíme. Rychlostí světla. Ježiš, on se brání tím klackem, jak se může bránit klackem, ty to nechápu. Gorne. Dost, stačilo. Není on blbej. Já vím, že to město není úplně čistý, ale už je to bez démona. Stačí, ne? Nemusíme to vyčistit úplně. Já jsem tak nervózní, že úplně tady z tebe koktám. Hotovo. Tohle, že bylo paladinu, hezký, no. Hele, démon už je mrtvý, tak co uděláme? Tak, tady teleportační kámen nikde není, takže já si prostě tu vezmu sebou Gorna a půjdu se podívat do vesnice pod Gothou, kde možná ten teleportační kámen bude. Říkám pod Gothou a ono to je už vlastně tady. Což je pod Gothou, ale jej, slyším tady už bojový zvuky, ale nikoho nevidím. Aha, tady je kostlivec. Jo, kdyby jenom jeden, nechci tu víc. Gorne, dali bacha. Otoď se. Tak já si vezmu nějaký kostlivce teda a... Pojď Gorne, jdeme vyřídit. Juj, on mě chce propíchnout, chuligán. Tak jo. Můj kostlivec se dole, Gorne, co ty? Co tu s ním ještě padeš, co? Já vím, jak ti to strašně baví, takhle se s ním hrát, ale... Nemáme tady moc času, hlavně navíc tady máme dalšího, takže... Vem si ho. Trhej, Gorne, trhej. Se doplňujeme trošku životy pomocí masa. A ještě jedno si dáme. Mám v zásobě. Cože ty to nedáváš, Gorne? Máš takovou krásnou velkou sekeru. A já ti teda pomůžu. Aby si neřekl. Já slyším tady vlky. Nevážně, slyšel jsem tu vlky. Toho se bojím. Co to máme dál?
Zombíky. Joj, co je tohle? Co je tohle? Nějaký neviditelný meč čtecí. Gorné. Gorné. Jau. Tak tohle fakt necháme Gornovi, protože mám nějaký bublíky textury a ten meč fakt... Tak se mi nezdá, že by to takhle fungovat. Ale tady vidím toho zombíka, který se pohybuje nějak moc živě, takže já se nalákám na sebe a zkusím ho vyřídit pomocí luku. A aby to nebylo až tak dlouhý díl teda, tak já to tady střihnu a ukážu vám, kde se ta teleportační urna nachází, až ji najdu. No hurá, konečně jsem našel teleportační kámen do Vanguardu. Nacházel se tady v té jeskyni s tou arénou, nebo jestli se tomu vůbec dá říkat aréna, ale byla hlídaný spousty zombíkama. A hlavně kostlivcema, který pro mě byly trošku větší pakáž, protože kostlivce se musel vyřídit ručně. No, alespoň jsem si procvičil boj s mečem. Tak jo, to byl pro dnešní díl, bylo opravdu už všechno, protože si myslím, že jsme tady toho udělali dost, nebo alespoň já jsem tady to udělal dost, když to sestříhám, no tak budu rád, když se vejdu do té půl hodinky. A v příštím díle bychom se teda vydali do Vanguardu. Doufám, že nás to přenese ke králi rovnou, abych se nemusel promlacovat mezi všema těma skřetama. No a teda u 11. dílu, ahoj!